tunel Vision bosse, vole. Máme mnohem víc damage. A postavte se už zádama k tý červený, protože tam bude ten velký mob, takže nemusíte miníčka třeba. Dobre. A je to byste nemuseli řešit otáčení. Ne, ty vyho tam to tam teraz. Něco to my máme všechny cooldowny, takže můžeme to postupně míňat, nebo to. Takže to mi vysvětlete, já to hodím první. Všechny cooldowny, vole, předtím jste neměli nic, vole. Protože teďka došli. Po fázi mí. Potom máme hrozně. A to dělá strašně damage. To bylo úplně kás. Zapínám hymnu. Verhares. Dobre. Tak já si to nechám za Spirit Linko, teda nakonec. Potom dá nespiga, já to zajímám na nakonec. A mám hymnu taky. Tady tohle marku. No, šup. Tam už nemáte manu. Ty vole, co jsi to natankoval, vole, píče, netankujte ty malý a dej. To vy už nemáte manu, páni, vy čo jste robili? No však healou. No, dobré, to je pěkné, ale aj tak. Big Bang už, 40 milionů. Myslím, že to je jenom na damage, ježiš, to není na nás. Hej. Jsme vrtví, jsme vrtví. No tak, ne, no. Jo, pohledně zároveň. To jsme si to dali, jo.